mistrovství České republiky věkové kategorie dětí starší. No a za malinkou chvíli požádáme, aby dopředu přišla skupina, která je oceněna tedy titulem druhého vícemistra a levá část pódia. Je připravena pro rondo dvě rovné důvrou. Poprosíme tým, aby trošku do levé strany a dozadu se postavil. Dozadu, dámy, dozadu. Dámy a pánové, tak to je tedy třetí místo a rondo rovnadou bravou. A je tady místo druhé, stříbrné medaile a titul vícemistra dámy doprava a dozadu. Doprava a dozadu. Tak a máme tady fanfáru pro vítěze. A klasická mažoretka kategorie dětí starší na mistrovství České republiky. Vás svého vítěze. Dámy a pánové, teď bude jedno mistrovské ocenění. Dámy, ještě zůstaňte na svých místech, jenom se postavte a dovolte, abychom vyhlásili výsledky soutěží pódiových formací. Bronzový stupínek a bronzový pohár pro minikopretinky do pravice. Stříbrný pohár pro rondo dvě ronok na důbravou. Ne, to
jedna fanfára vítězná, dámy a pánové. Na vás zřejmé je to a jednoznačné. Nejstarší a nejlepší podiumové vystoupení Malinky Hranice. A já bych poprosil ještě o jednu slavnostní fanfáru pro tuto věkovou kategorii. Ne, jednu slavnostní fanfáru ještě. To taky přijde ta hymna. Dámy a pánové, ze všech pódiových formací byla vyhodnocena jako nejlepší a tedy vítězná v soutěži Czech Open 2018 pódiová formace Malinky Hranice. Jaroslavová, Zuzana Urbancová a Milana Vrtušková, The Final Horse Show. Ocenění Czech Open. Tedy už v kategorii děti starší, nejlepší formace letošního roku. A na počest nových mistryň České republiky zazní státní hymna. Hranice.
Děkujeme, děkujeme, to byla kategorie děti starší, no a teď speciální poděkování před nástupem juniorek. Dovolte, abychom přivedli na pódium naše hosty z Chorvatska.